Esoskeleton, aktualizace 4.56 z listopadu 2024. V tomto krátkém videu vám představíme 3 novinky, které nová verze přináší. První novinkou je možnost přímo v modulu cestovních náhrad zakládat účetní doklady z cestovních příkazů, a to jak samostatné, tak i jako položky již existujících dokladů. Až do této aktualizace nebyl modul cestovních náhrad propojen s účetními moduly jednoduchého a podvojného účetnictví. To se nyní mění. Po rozkliknutí konkrétního cestovního příkazu v modulu cestovních náhrad se nově zobrazují 2 tlačítka. Založit doklad a připojit k dokladu. K těmto tlačítkům je možné se dostat také pravým kliknutím myši na cestovní příkaz. Možnost založit doklad v jednoduchém účetnictví vede k výběru typu zakládaného dokladu. Je možné zvolit z možností poklad na výdaj anebo ostatní závazky. Výběr bude proveden podle toho, jakou formou bude cestovní příkaz proplacen, zda v hotovosti nebo bankovním převodem. V tomto případě je zvolen převod na účet. Po potvrzení se otevře okno založení faktury, kde je zvolena agenda ostatních závazků a vybrána příslušná číselná řada. Z cestovního příkazu ESO nově automaticky doplňuje maximum údajů. Datum vystavení se rovná datu konce cesty, název se generuje automaticky z názvu cestovního příkazu, kontakt se bere podle účastníka v cestovním příkazu a částka odpovídá celkovým nákladům cesty. Po vytvoření ostatního závazku je možné založit doklad banka výdaj a vytvořený ostatní závazek s ním provázat se zadaným typem cestovní náhrady. V případě podvojného účetnictví po zvolení možnosti založení dokladu u cestovního příkazu ESO přejde rovnou k založení nové faktury, kdy dojde stejně jako v případě jednoduchého účetnictví k doplnění většiny údajů. Po výběru předkontace stačí stisknout uložit a následně například přes tlačítko úhrada faktury na stránce banka či pokladna založit samotnou platbu. V případě jak podvojného, tak i jednoduchého účetnictví je samozřejmě možné úhradu automaticky vytvořené faktury nebo ostatního závazku importovat a spárovat přes nový import bankovních výpisů v peněžním či účetním deníku. Pro více informací o novém importu bankovních výpisů se podívejte na aktualizační videa k verzím 4.52 a 54. Zpět v cestovním příkazu možnost připojit doklad v jednoduchém i podvojném účetnictví vede k výběru typu dokladu a podle toho k výběru konkrétního dokladu, u kterého chceme vytvořit novou položku. To se může hodit zejména pokud proplácíme vícero cestovních příkazů uskutečněných stejnou osobou v krátkém čase jednou platbou. ESO opět většinu údajů samo doplní. Po uložení je možné zadat úhradu celého dokladu, který obsahuje jednotlivé položky v jedné platbě. Druhou novinkou této aktualizace je přidání příznaku skrytý člen v databázi členů v modulech členové a akce. Tento příznak může usnadnit orientaci v seznamu členů, a to zejména těm jednotkám, které mají širokou členskou základnu a evidují například mnoho bývalých či neaktivních členů, které z jakýchkoliv důvodů nepotřebují při běžné správě jednotky v ESu vidět. Příznak lze v tuto chvíli nastavit u každého člena samostatně v jeho nastavení. Označením člena jako skrytého nezaniká v ESu jeho členství, pouze se tento člen zneviditelní při běžném vyhledávání v tabulkách členů. Zpět v modulu členů je vidět, že Tereza nyní zmizela. Jakékoliv nastavení ostatních filtrů na tom nic nezmění. Jedinou možností, jak ji opět vidět, je aktivovat filtr skrytí členové. Po jehož aktivaci se zobrazí naopak pouze skrytí členové. Ve skrytých členech jde, stejně jako v neskrytých, běžně filtrovat. Příznak skrytých členů tak rozšiřuje možnosti vedení si členské databáze, kdy poskytuje možnost si libovolné členy skrýt namísto jejich smazání, aby například zůstal zachován kontakt na tyto členy pro další činnost jednotky a podobně. Třetí a zároveň poslední větší novinkou, kterou tato aktualizace přináší, je přidání možnosti nastavení si data vystavení dokladu jako data tisku při tisku tohoto dokladu. V současné chvíli existují v ESu 3 režimy, jak si nastavit datum tisku účetního dokladu. 2 stávající a 1 nový. První ze stávajících režimů, který je zároveň výchozím, se odvíjí od aktuálního data, kdy uživatel reálně generuje tiskovou sestavu. Pokud je doklad vytvořen 10. listopadu a uživatel generuje sestavu 22., jako datum tisku se ukáže 22. Druhou stávající možností je nastavení libovolného pevného data tisku
na stránce nastavení v administraci jednotky. V případě zadání data se při tisku všech dokladů použije toto datum, a to až do doby, než bude změněno nebo smazáno. Smazáním dojde k přepnutí do prvního popsaného režimu. Nový třetí způsob určení data se aktivuje zaškrtnutím možnosti použít datum vystavení dokladu jako datum tisku. A to opět na stránce nastavení v administraci jednotky. Po aktivaci bude bez ohledu na předchozí dva režimy vždy jako datum tisku uvedeno datum vystavení daného dokladu. Na závěr se sluší říci, že aktualizace obsahuje více, než zde bylo řečeno a ukázáno. Úplný výpis všech změn, novinek a oprav naleznete na stránce celkového přehledu v aplikaci ESO. S problémy a návrhy se neváhejte obrátit na technickou podporu.